co dál, Slávku? Co se chystá? No, je vyprojektovaná lávka úplně nová. Je úplně bezbariérová. A po ročních jednáních jsme se dokonce s povodím shodli na tom, jak by mohla vypadat, takže ní se projektuje. Na začátku příštího roku by mělo být vydáno povolení, takže já myslím, že tak za 2, maximálně za 3 roky by už tady mohla být, ale do té doby ji můžeme používat pohodlně, aspoň s těmito provizorními úpravami. Vítejte v budoucnosti! Tady to je krásný příklad toho, jak to vypadá, když se dobře připravené projekty neházejí do koše. No a bylo by fajn, kdyby se podobně dobře připravené věci, které jsou pro jiný místa ve městě, vytáhly ze šutí. A nebo z toho koše.